Aneta Laboutková a Radka Bušková po vítězství ve čtvrtfinále debla tady na ITF turnaji v Jablonci nad Nisou, když porazili český pár Karolina Kubáňová, Linda Ševčíková v poměru 6-0, 3-6 a 10-5 super tiebreaku. Tak Anet, jak jste viděla tu čtyřhru? No, tak jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězného konce. A víc bych to asi nerozpitvávala, protože... Co vy, Radko, jak vy jste to viděla? Asi tak, jsem ráda, že jsme vyhráli, protože to nebyl asi nejlepší výkon a druhý set se nám to nešlo. Tak bylo dobrý, že jsme to v tom super tiebreaku obrátili a trošku nám to tam napadalo. Tak pojďme se tady podívat postupně trošku to, jak říkáte, rozpitvat. První set, ten jste vyhráli 6-0, druhý jste prohráli 3-6, tak co se tam změnilo v tom druhém? Tak měli jsme 6-0, 3-1, no a jako vypadalo to prostě na 12-1, klidnej debl, ale v té čtyřhře to jde pak bohužel rychle, člověk udělá pár zbytečných chyb, soupeřky se chytěj, člověk zase trošku si pak přestane věřit. Nehraje tak agresivně a už to je jiný, no. Co vy, Radko, vy jste viděla ten druhý set, co tam rozhodlo? Tam jsem to podělala já, podle mě, protože jsme měli 3-4 a já jsem tam zkazila dva forehandy. Takový... Já si přestanu věřit, bo. No, jako tam jsem, já si pamatuju, že jsem zkazala dva forehandy a to prostě mě rozhodilo. Bylo to vlastně potom 1-1 na sety, šli jste do super tiebreaku, tak co jste si říkali, nebo s čím jste šli do toho super tiebreaku? Tak snažili jsme se nahecovat a dát do toho všechno a hrát aktivně, agresivně, hlavně přebíhat, hlavně to nepinkat a nečekat na chyby od soupeřek, protože takhle přesně jsme, nebo podobně jsme to hráli v tom Přerově a vymstilo se nám to. Takže jsme se snažili hrát to, na čem jsme se dohodli a naštěstí to pak vyšlo. No. Radko, vás se zeptám, Anet už to zmínila, nehonilo se vám tam v hlavou ten nevydařený zápas v Přerově? Už je znovu u toho byla Karolina Kubáňová a hrozilo další vyřazení. A tak samozřejmě, že trošku to tam je, ale jako my jsme si nepřipustili to, že bychom prohráli, takže bylo to tam, ale tím víc jsme chtěli vyhrát, no. Takže možná jenom to trošku pomohlo. Přesně tak, no. Naopak jsme jí to chtěli oplatit. Kaja je taková hodně nevyspytatelná hráčka, nevíte moc, co od ní čekat. Jednou vám to tam utře po lajně asi 200 takový příklep z backendu a po druhý vám to tam nahodí backend takový kopeček. Máme štěstí, že... nějaký hráčky. Jo, no, to bylo něco podobného jako včera, jako hráčka je to tam víc padalo, takže je docela nepříjemný proti ní hrát. Ale hlavně, že jsme to vyhráli. No. Takže díky moc a gratuluju vám.